Tak čau lidi, vítám vás u dalšího partu hry Dead Space, já jsem Fireball a dneska se zase pobavíme, tyhle, protože tady zase chcípnem. Nebo nechcípnem, ale trošku bude to zase tyhle na nervy. Tak já doufám, že do mikrofonu nefuním, nebo něco takovýho a my jdem tudy. Tak, to jsem zvědavý, co nás dneska překvapí, ty vole. Tady je nějaký humus na zemi, tak jdem tudy. Já jsem si to myslel, že tady bude zase nějaká opičárna, ty vole. Jo, pozor, ukazatel kyslíku. Použijte doplňovací nádrž, no jo. Tak to je jiná. Lékárničky máme plno. Ty vole, asi bychom měli trošku přidat do kroku, co? Když tady chcípnem. Já nevím, kde ta doplňovací nádrž je ani jak to vypadá, jako takže... To je docela problémek. Jo, máme jí tudy. Tady už je snad kyslík normálně. Jo, dobrý. Audio záznam, na co mi to je, jako mi řekněte, na co mi to... Ty vole, slyšíte to? Tam něco chodí, vole. Ty chcípneš, jest tam si. Co? Aha. Hlavně nenápadně, že? Co to sakra je? Co to... Co to je za hnus? Proč se to tak klepe? Každopádně my máme tamhle dopravit ty baterky. Co se ještě za hovado? Umři. Tak, spadni dolů. Jaj dole. Těch baterek je tady nějak hodně, ne? Co my tady máme dělat vůbec? Máme je tady tím. Bezgravitační skoky? Cože? Jestliže nemůžete se skočit na povrch. Cože? Co s tím mám jako dělat? Pozor mimo provoz. Jsem se netrefil. Tak to chyť. No. Tak jako se tam mám trefit, jo, dáme do toho, nebo co? Skoro. Teď už to nepřitáhnu, jo. Co tady mám dělat, sakra? To asi ne, že? Tohle bouchá? Jo. Co mám dělat? Bezgravitační skoky, ty vole. To je ale hovadina. Jo, aha. No jo, akorát já nevím, jak se to dělá. Ach jo. Moment, jak to tam psali? Já si to prostředním? Tímhle taky ne. Počkat, co to L a B? Je to samý, jo. Co jo? Ty vole. Tak moment, já se musím teda kouknout na ovládání, jestli tady vůbec je. Kde to je? Základní ovládání? No jo. Sprint, udeřit, mezerník.
drobky? To je překlad jako svině teda. No, tak to nevím teda. Jak se to dělá? Zaměřování, zaměřovací režim, otáčení. Bezgravitační skoky, ctrl. A jako... Aha! No to jsem to neudělal moc dobře, ale... Jo, takhle. No jo, teď vůbec nevím, kde jsem, ale... Jo, takhle, aha, super. Potvoro, buď tam. Tak. Předpokládám, že máme jít tudy. O. Tak, pěň. Sakra, co to je za zvuky? Úkol splněn. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade to destroy it. Shit. I can hear more coming. Moving through the vents. Stay safe, Isaac. Ježišmarja. Tak mi vlezou do téhle místnosti, jo? Mi neříkejte vůbec. Ne, tady jsou. Ty hajzle! Tak co je? Střelím ti tu pazouru. Chcípni, hovado. Tak a teď já vůbec nevím, co mám dělat. B? Tudy? Asi tamhle. Tak. Co přijde další? Hovado? Asi ne? Co to bylo? Dobrý, asi nic. Ty vole, doufám, že tady nebude nějaký. Dobrý. Ty já ani moc nemluvím, jako já si totiž... Já si totiž teďka říkám, jako doufám, že tady nic nepřijde. A nenatrhne mi to za... Ty vole! Ty seš kokot! No hele, tady to mám. Lékárničku nepotřebujeme vůbec, ale... Budu potřebovat nový trenky asi, jestli na mě ještě takhle jednou vyskočí na kretén. Ty vole! Je takhle jo až! Vy hovada! Tohle to snad není možné. Uložíme pozici. 30 entrů za sebou a je to. Tak, teď my se musíme dostat tudy pryč, jo, někam. Předpokládám to správně. Tudy? Aha. Takže tuna. Ty vole, do prdele! Ty vole, další, kde je? Ty svině, já tě zabiju, to ti přísahám. Vole, chcípni. Hej, to jsou lekačky, vole, tady, to je humus. No, co teď?
tudy. Já chci tudy taky, ale. Je on to jasný. Vím, že to půjde nějak. Co to je energetický článek? Aha, nemám v inventáři úzel, že? To si ho vyuzduju teda. Co to je? Do prdele! Ty vole! Tak to je moc, ty vole! Vy hajzlové! Stůj! Do prdele! Ty vole, respekt! Jsi nedoskočil to, ty svině. No ty krávo, ty mi dali. To je humus. Co mě tady ještě čeká? No, ty vole, tak teď to je, vole, fakt šok jak zmrt. Tak dělej. No, co to zase je? Tady to bylo takhle rozmrskaný všechno? No ne. Jo, já mám jít tudy, protože to můžu odpálit už. Sice asi... uložím. Co ten obchod? Máme něco vůbec? Co bychom mohli použít na to? To obnovuje tu energii. Tohle máme, zdravo. To mám jenom jednu lékárničku už, jo? To není moc. Potřeba nějaký sloty na lékárničky si koupit, tu, hej. Schéma staženo plamenomet, půzní munice. Plamenomet za 11 litránků, to není špatné. Mám 15 000, ty vole. Půzní munice, a to je do čeho jako? Do pušky zřejmě, že? Ty ho vzal za 10 litránků. Pěkný. Takže bych si vzal tu pušku? Nebo ty uzly radši, abych to... Hele, tady jsou další věci. Plazmová energie, dvě jo. To je hezký. Proč tady je ta řezačka? Za 15 litrů jo? Tak to jo. Jo, to je u mě, aha. Takže to já jí prodám za 15. Jo, to je to, co mám já. Jasně, no. No, tak nevím, co s tím. Kdybych si koupil uzel. Má cenu zase ty vole tahat sebou to. Můžu mít dvě zbraně? Jo, můžu asi. No, tak si vezmeme asi tu pušku. To už tady bude nějaká prase větší a provazová pistole. Širokospektrální separátor s časovými minami, jo. Tak nevím, ty vole, teďko co si mám jako koupit. Teď budu půl hodiny řešit, co si mám koupit asi. Zřejmě. Nakonec si koupím energetický kuzel a něco vylepším a bude. Já nevím, jestli mám vylepšovat tu řezačku furt, jestli tohle není lepší. Ale jakože řezačka stojí už 15 litrů. Nebo takhle jako, že abych ji prodal, tak... Vysokoenergetická řezačka horní, no. Nic, já si koupím ten uzel. No, dělej. Koupíme si uzlík. Já bych se tam mohl vrátit tam, že jo, ale... Chce se mi tam? Nechce. Tak, uložíme. Fuh. Tak, šoku bylo dost dneska. Tak doufám, že ještě žádný nepřijde. Dneska možná natočím dva party, uvidíme. Ježiši, nemohlo to jít dál. Ty hováde.
Asi máme i tudy, předpokládám. No. Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Do márnice? To si děláš srandu. Já do žádný márnice nejdu, vole. Co to tady je do prdele za díru? Do prdele díra normálně zna. Ty vole. These wounds. We are not equipped to deal with this. Get him to the table. Hold him. Nurse, you hold him down. Every corner. That was Nicole. Right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. Jiro, kvůli tobě to pěkně trhá. Začíná mít hrozně blbej pocit, jako. To, co přijde za chvíli. Ty vole, klid je tady zatím, teda. Tady je ručička. Hej, to okno je tady úplně jak když... by tam odsaď mělo něco vyskočit na mě. Hej, ty zvuky, ty vole. Ah, do prdele, cože? Odkaď? Ty svině, vole. Já se podělám z toho. Ne, ty vole. Hej, dneska do hajzlu. Kde seš, ty svině? Tady. Pojď sem. To jsou šoky, ty vole. Ty vole, teď jsem se lek, vole, jak mi tady... prdele. Ta nabídka. Ty, nic nemáš, jo? Dej, vyhoď něco se sebe. Hajzle, buď ti tady rošlapu. Stříkej, stříkej, jo. Co ty tady děláš, ty hovado? Ten je dobře zmasakrovaný. No to víš, jo, rozházej to tady všechno, viď? Proč ne? Je to tvoje, nebo co? Jo, tamhle tudy máme jít, protože tam máme tady energetický článek. Ty vole. Ty vole, mě to nebaví. Nebo takhle, jako baví, ale... ty vole, mám dost. Zamknu to. Oh yeah. Tady je to otevřený, že jo? Tam tudy jsme přišli. Tam tudy máme jít. Doplnění kyslíku? Na co? Tak to tady asi zavání tím, že tady bude nedostatek kyslíku za chvíli, co? Co je tady? Tady jsme byli? Nebyli. Super náboje. Super peníze. Všechno se hodí. Tak, kde pak máme ten energetický článek, co jsme viděli před chvílí. Nevzali jsme ho tadyhle. Aha. Já mám energetický článek, vůbec ke mně nalezte, nebo a zabiju. Co je? Tak dělej! No tak dělej, no. Já se bojím. Ježíši, co to zase je? Ty vole, to... ty svině jedna. No ještě tenhle borec. Tak vole, ten se hezky probí. Chcípni, hovado. Ty si zač. No kreténa. Co ty máš jako z těch rukou? To prdele, co tady chceš zase? Ježiši, co tady děláš takhle blízko? Umí. No ne, nemláď. Další? Jděte do hajzlu.
chlas mám plný zuby. Chujové. Tu máš. Vole. Těch přišlo. Party. Tohle už je márnice teďko. Právě jsem z toho udělal márnici, nevím co to bylo. Tak pár to nebo šetřovnu. Ty vole, další běžec. Audio záznam. Can anybody hear me? My name is Eileen Fisk. I just woke up in here and everybody was gone. I don't know what's happening. Why did they all leave? I'm going to try and find someone. If you can hear this, please come for me. Ty vole, tudy no. I can hear scratching in the wall. Hello? Who's there? Are you a doctor? Why is everyone... Cípneš. Wait, I know you. You're Harris, the prisoner from the colony. You killed that nurse. Help! Somebody help me! Please! No, to jo. Tak co sem zase skočí za opici, vole? No, už je to tady, vole. Jako bych to neříkal, že? Hej! To... Ježiši! To prdele! Nech mě, ty kreténe! Do prdele! Ježiši! Ty seš hnusnej, až to bolí! Nabij! No! To nezajímá! Jaký databáze? Ty vole! Co to je provázené zásobníky? Veď to nemám ani! Můžu tak prodat možná. Ty vole, ty mi dávaj. Čím dál tím horší je to tady. Ty se mi nepleť pod nohy. U tě rošlapu taky. Ty vole. Se doplňovač kyslíku. Bože můj, to je hra. Co se tady do prdele děje? Ta hopitvá, ne? To je taky, vole, nakažená? No... Co to? Aha. Ta to vyřešila pěkně. Nerozbiješ to, jo? Tak ne, no. Takže bych je dorazil aspoň. Tady asi pán utek nějaký, vole. Zřejmě, databáze. Vědecký deník. Já vám to takhle posunu. Vždycky si to přečtěte, jestli to chcete, a já to číst nebudu radši. Mě to akorát děsilo. Ne, nekecej. Uložení? Fakt? Dělej, ulož to. No. Abych řekl pravdu, tak mám ještě minutu do konce. A vůbec se na to jako necítím. Pěkný. Almost 40% of the colonists are experiencing a form of dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucination. Incidents of violence and even murder also indicate extreme paranoia. Dr. Mercer has advised that I bring some of the affected on board for study. Dr. Wellen, the planetside psychiatrist, has reported that his own analysis has been fruitless. I'm hesitant to rely on Dr. Mercer at this point, but I need his expertise. We need solutions, and we need them quickly. Super. Už nemáme lékárničky, že? Taky dobrý, ty vole. No, takže, já to udělám následovně. Já to uložím. Nebo takhle. Ty vole, už tady zase slyším něco, vole. Končím part a ještě budu nahrávat půl hoďky dál. Takže tak.
Jako dneska, ty vole, tohle je ten part fakt jako mazec. Fuj. No. Já doufám, že vás to bavilo, aspoň teda, mě jo. A ty jo, už jsem nějak nechce ani pokračovat, ale ještě nahraju jeden, ty jo, ať to mám. Takže jo, takže se mějte a u dalšího partu se uslyšíme a doufám, že s co nejvíce lidma. Takže jo, takže se mějte a no, prostě čus.